Všechno není takové, jaké se zdá. Něco je až na neuvěření. Jako příklad použijeme následující propisku. Zdá se vám pevná, no skutečnost je naprosto odlišná. Proto se při posuzování následujícího příběhu zamyslete nad tím, zda jsme vám představili pevnou pravdu, nebo jen velmi dobře ohebnou lež. Konečně jsem měl po hodně těžkém semestru volno, protože jsem poslední dobou byl skoro pořád zavřený ve svém malém pokoji a učil se na zkoušky, udělal jsem si po delší době pořádnou procházku. Peníze nebo život? Ale já studuju na vysoké. No a? No, nemám ani peníze, ani život. A co jsi za obor? No, ekonom. A já jsem taky ekonom. Nenašel jsem si práci v oboru. Tak mi nezbylo nic jiného, než já tady toto. Jediná práce, jak se dostat k penězům. Konečně mi ta vysoká k něčemu byla. Myslíte, že je něco takového opravdu možné? Ano, je. Proto pokud jste zvolili pravdu, zvolili jste správně. Nyní, na shledanou.